Byl jednou jeden malej kluk jménem Tomík. Ano, Tomík. Ten se narodil v nemocnici. Tady v téhle nemocnici. Tomík byl roztomilý miminko, který právě bylo na světě. O 5 let později. Ježkovi oči. To je taky ale práce už tady být ve škole, to mě nudí. Až pro mě přijde táta, tak to budu raději. To budu nejšťastnější člověk na světě. Jo, takže... Lily, jsi tady? Jo, ona vlastně šla na záchod. Tak já si půjdu. Pančoko, já jdu na záchod. Tak kde jsou ty záchody? Jo, už vím, dobrý, tady takhle po schodech, jenom takhle vyběžím a tady jenom... A tady kam odbočit? To nevím. A kam mám odbočit teďkon? To já nevím. Třeba... sem. Jo. Lily, jsi tady někde? Jo, jsem tady na záchodě. A to Emily, co tam děláš? Emily, co tam děláš? No přece kadím ne, Tomíku. Ty jsi taky fakt ňouma. Ne, já na rozdíl od tebe vím, kolik je 1 + 1. A je to, myslím, že to je 2, nebo počkej, ne, 1 jablko plus druhý jablko. Jo, už mi to dochází, je 3. Jo. Tak ty jsi ještě větší ňouma, než jsem si myslela. Ježišmarna. Nevíš, kolik je hodin, kdy bude zvonit Matýsku už? Teda Tomíku, já si to pletu. S mým bráchou. Jako asi víš s kým, asi ne. Jo, vůbec nevím, kdo to je, ale asi ti budu věřit. Přece Martínek. Ježišmarna, ty jsi taky fakt, ale Tomíku. Jo, tak jo. Hele, Lily, už zvoní Lily, já už běžím. Ňoj. Tak, startuju. Tak. Tomíku, už jedu.